masopust, ostatky, voračky, končiny. V Brazílii z něj vychází také slavný karneval v Riu. Období od svátku Tří králů do popeleční středy, jejíž datum je závislé na datu Velikonoc a která je začátkem půstu, se v každé oblasti Čech a Moravy nazývá různě. Na Podloží a na Slovácku je však zažitý pojem fašank. Stejně tak i v Lužicích, kde se do ulic vydal průvod masek, krojované mládeže i muzikantů, kteří vyhrávali u domů veselé písničky a tančili tradiční fašankové tance. Vychází to z nějaké historické tradice, kdy vlastně vždycky vezmeme chasu, kluci tančí tanec pod šable a holky jsou za různé masky a s tím, že my zveme vlastně i ostatní občany, aby sem přišli v maskách a vlastně obejdeme tu dědinu takhle. Průvod, který obcházel dědinu, měl hned několik zastávek. Jednou z nich byl také dům starosty Lužic Jaroslava Kremla, kde už na masky čekalo bohaté pohoštění před nadcházejícím půstem. To patří už tradici a není to, myslím si, žádný nějaký problém a každý musí mít nějaký trochu dobrý základ, aby zvládl celé to putování. A jaké dobroty patří k vašaňku? Bývá pečivo, naše štace je zaměřena na ty masné výrobky, takže dneska tady mají sekánku a jsou tady husí játra, závítku ze slaniny, víno, kořálka, no a pro děcka je tady štrůdl, jablka a nějaké ty pamlsky. Lužičtí obnovili tradici masopustu po téměř 20-leté pauze v roce 2007 a od té doby se snaží, aby neupadla v zapomnění. Tato tradice byla v 80. a 90. letech přerušená, protože svého času jsme byli připojeni k Hodonínu. Nicméně od roku 2007 fašank jako takový v plné parádě probíhá až do dnešních dnů a chasa se snaží obejít ty Lužice celé, nicméně je to 3 kilometry na délku, takže se to nezvládá. A je tam trošičku ještě problém s tím, že jedou večer na zábavu do Hodonína, takže fašaňková zábava probíhá potom zase v jiné sestavě. I přes letošní nižší účast bylo v Lužicích veselo. Proudem teklo víno, ale také něco ostřejšího na zahřátí. Před domy měl průvod masek nachystané občerstvení v podobě slaninky, klobás, nejrůznějších buchet a jednohubek. Masky pily, jedli a na svých zastávkách pak chlapci v krojích tančili tanec pod šable, který k fačánkovému veselí na Podloží neodmyslitelně patří. Hey, tak upomíná.